za plotem drak snad spí, nebo tchyně v montérkách bdí. Někde chrání soukromí, ať nikdo cizí nečumí. Když soused v trenkách zalévá a přitom árie prospěvuje, jen to duní. Na dveřích dětského pokoje nápis bývá často moje. Maminko, klepej! Velká věc, Uvnitř chaos, plišák, nepořádek. Zákaz vstupu v koupelně, hlavně ráno neomylně. Kdo tam vleze bez varování, zažije pěnové kárání. na silnici značka stojí, řidiči někdy sotva reagují. Tudy ne, Však Pepa myslí, navigace přece neslyší. za chvíli už couvá zpátky. V poli děsí slepice i ptáky. V lese bývá zákaz taky, hlavně když tam těží chlapy. Jenže houbař národ hrdý, Vejde všude, i když smrky padají. zákaz vstupu psům. To je psího světa šum. Pes se podívá a vrčí, Číst neumím, člověče, a vrčí. Do srdce bývá zákaz též, tam člověk vleze, ani nevíš. říkáš si, Už nikdy více. A pak tě odzbrojí dvě oči líce. nikdo má zákaz na lednici, Hlavně večer po půlnoci. jenže salám tiše volá. Pojď sem, nikdo tě nevidí. A život, Ten zvláštní jev, samý zákaz, příkaz zpěv. Kam nesmíš, tam tě to táhne. člověk Občas rozum stáhne. Některé zákazy smysl mají, děti před neštěstím chrání. Jiné jsou jen pro legraci, aby člověk nestratil srandu v práci. A tak když někde ceduly uvidíš, nejdříve chvíli přemýšlíš, pak se usměješ a víš, že zákaz vstupu bývá často tam, kde zvědavost má hlavní plán. vodnářka na srdci měla ceduli starou, Odprýskanou větrem i špatnou čarou. zákaz vstupu A pod tím tiše malé psaní kvůli zradě. a dlouhému zklamání. Když si tam někdo vešel rád, Sliboval lásku něhu snad, pak bez rozloučení zavřel dveře. a v duši zůstaly studené peřeje. Vodnářka potom klíč schovala, city pod hvězdy uzamykala. Smála se dál, jak umí jen ona. Ale uvnitř bývala samota skrytá. Kdo přišel blíž, ten narazil hned. Na zákaz velký jak celý svět, Nevstupovat srdce varovalo a okolí je nechápavě stálo. Pak jednou přišel beran tiše, Bez velkých řečí, bez falešné pýchy, nechtěl vrata silou lámat, ani pláné sliby, do větru dávat. jen stála, čekal trpělivě. Jak oheň, co hřeje poctivě. Vodnářka dlouho nedůvěřovala, V očích minulost ještě schovávala. on ale zůstal den za dnem. Nevysmál se jejím stínům ani snům, A tak jedné zvláštní noci kdy měsíc měl stříbrné oči. Pomalu ruka vodnářky vstala a zákazovou ceduli sundala. ne celou, jen trochu bokem. Tak opatrně, malým krokem, beran stoupil bez luku dál, jako někdo, kdo o ten dar stál. V srdci, kde býval chlad a mráz, Začalo po dlouhé době zas něco hřát. Vodnářka pochopila včas,
krásnější stáře.